Florbalisté Mladé Boleslavy poprvé v superligové sezóně prohráli. V šestém kole nestačili na domácí palubovce na Tatran Střešovice, kterému podlehli 4-5 po prodloužení. Boleslav se ani jednou v zápase nedokázala dostat do vedení a v závěru základní hrací doby nevyužila dvojnásobnou přesilovku. Vyhořeli jsme v zakončení a co nám ty tři body sebralo, tak jednoznačně poslední 4 minuty, kdy jsme měli dvě přesilové hry, jednu dokonce dvojnásobnou, a nebyli jsme schopni z toho nic vytěžit, no, takže spokojený nejsem. My jsme jednoznačně zaspali první třetinu, kde jsme nehráli vůbec svůj florbal a potom celý zápas jsme jenom dotahovali. Jak už to tak v zápasech mezi těmito celky bývá, hrálo se ve velmi slušném tempu a utkání nabídlo strhující momenty. Přeci jenom se střetávají jedny z nejlepších týmů v Superlize a bylo to i vidět na tom zápase. Myslím si, že tomu pomohli hodně rozhodčí, že se to do toho dostalo, protože nastavili takový metr, který hodně hecoval obě dvě strany, takže se dost zákroků dohrávalo, bylo to ve vysokém tempu. Na druhou stranu takhle se hrálo asi až do druhé třetiny, protože ta naše první třetina, tak my jsme tam 15 minut nebyli, což si nemůžeme prostě dovolit proti manšaftu, jako je Tatran. Sice jsou 10. v tabulce, dneska už asi ne teda, ale kvalitu mají, my to moc dobře víme. Mají tady dobrý hráče, šikovný hráče a zbytečně jsme jim dali prostor, který oni dokázali potrestat. Ten prostor, který dali oni nám, tak my ho nepotrestali. 14. října do Mladé Boleslavy přijede Česká Lípa. Další zajímavý zápas se pak bude hrát následně v neděli 15. října v Teplicích. Tam Boleslav vyzve Ústí nad Labem. Roman Klesa, první boleslavská.